Dobrý den, já vás vítám u tohoto návodu a chtěla bych vám ukázat, jak si vyrobit origami motýlka. Budeme potřebovat nůžky a papír ve tvaru čtverce, nejlépe 10x10 cm. Papír přeložíme protějšími vrcholy na půl, tak aby nám vznikl trojúhelník. Nejdelší stranu uhladíme a rozložíme. Otočíme a uděláme totéž, jako jsme udělali předtím, ale s jinými vrcholy. Vyjde nám zase trojúhelník. Uhladíme a rozložíme. Po rozložení můžeme vidět úhlopříčky čtverce. Přeložíme na sebe protější strany, tak aby nám vznikl obdélník. Uhladíme, obrátíme obdélník uzavřenou stranou nahoru, pravý horní vrchol promáčkneme, tak, aby rysy úhlopříček byly na kraji. Uhladíme. To samé uděláme s levým horním vrcholem a vznikne nám trojúhelník. Můžeme si všimnout, že tento trojúhelník už jsme viděli, když jsme na sebe přehli dvě protější strany. Trojúhelník položíme a podél nejdelší strany ho přehneme na půl. Trojúhelník si vezmeme do ruky a vrchol proti uzavřené straně ostříhneme do kulata neboli zakulatíme. A od střižky uklidíme, rozložíme. Všimněme si, že celý trojúhelník je rozdělený na dvě vrstvy, které jsou spojené uprostřed. Pravou horní vrstvu přeložíme tak, aby se nejdelší stranou dotýkala středního rysu. Totéž uděláme na druhé straně, co obě dvě horní vrstvy budou sebe dotýkat. Nyní si dáme jediný ostrý vrchol dolů a ten spodem přehneme do středu protější strany, tak, aby vyklukoval špičku, která nám kouká nahoře. Přehneme dopředu přes křidílka. Posledním krokem je motýlka si ohnout tak, aby nebyl placatý a vypadal jako motýlek. To je tedy vše, doufám, že se vám tento návod líbil, uvidíme se u dalšího návodu. Těším se na vás, nashledanou.